Bolí to? A trošku. Au. Dotkneš se toho. Au. Čeho? Mýho oka. Au. Žádný už nemáš. Mýho očního důlku. To je nechutný. Au. Myslíš si, že jsem si nevšimla, že ti stojí ty uchylé? Mám suspenzor! Ta škola vybouchla. Cože? Vylítla do povětří. Byly mý děti. A ne ty kozo. Mám v autě nějaký rachejtle. Nebudeme teď pouštět rachejtle. Proč ne? Hele, tohle je fakt divný, pojďme se vrátit na ten ples. Kdo to myslí, že lavý člověka trefil blesk? K tomu ještě na jeho vlastní střeše? To hřiště bylo po ránu hrozně krásný. 1, 2, 3, 4, 5. A nebe právě začínalo modré. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.